حياة برونو احنا مع بعض. دايو تيغارو فيغارو كابو بروستي ودي تيغارو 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 صار هيك اوبا تيغارو جوادن جوات لا جو طالنت بيجي تبع يو يجي تبع لا Takže Assault Grenadíři. Nebo taky As Gren. Kde tady vedle mě? Je, to jsi ty. Věřím v tebe. Já tak to. Hele, Žide, tak my si bereme tu druhou hvězdu, no. Kterou? Napravo, úplně. Ne, tak to, tak FIFA půjde tady na to. A vy půjdete tady na ten vršek, jako na ten, na ty muniční body kolem toho. Já snad a můžem, no, můžem. Máme docela dobrý pozice, si myslím. A máme hlavně toho, že jo, ty keště všude. No a máme věřím v tebe. Jo! Jo! Morální podporu. Tichém hrobě. Kanál pro děti? No fakt, kanál pro děti. Ale je to přesně si pořiďuji novýho hybrida. Jo no. Nebo kámoš si zase prostě svěrák. Co jsi viděl, Ondro? To jsem neviděl, co tam bylo? Jo, to ti pak počnu, To nám pak... Ty říkáš, tam byl Zdeněk Svěrák. Jo, byl. Jo, tak to chápu, dobrý, nepotřebuji. Nepotřebuješ vědět víc. Co babi zvládá, to tam? No moc ne, to čekám na první fáze, abych po nich mohl začínat. Ne, proč je, neposněj moje do ksichtu, vole! Jsou tady moji, vole. Granadíry nesmí, no. Bavu granadíry musí být si úplně. Bobby, ty jsi to tam prohrál. My jsme ti věřili. Čum, jak jim prostě on nic nedělá, no. Co, snajpři? No tak, Hergot kucí, ale... Budeme mít těžké kulomasy, vole. Jak tam zvládáte? Zatím dobrý. Oni tam staví pytle s pískem. No ani moc ne teda, my tady ale všichni pochtíme. Oni tam staví pytle s pískem, ty vole. Radši ty. Ale Židen, já to tady neudržím, ale. Teď já už tam posílám vojáky. Jo. Bitch slap. Vypadněte z toho baráku. Pane bože, to si děláte srandu. Harry, jdu do baráku. Ať někdo z nich odpad. Přeju se, aby někdo z nich odpad. Figaru. Nechci, abych, nechci, aby odpad, to je hnědej. Cože je hnědej? Postraně káknul nebo co? Říkám, že postraně někdo. Paráda, já ten mi tady to docela dělá pro, znamená problémy týmu batalion. Až prděl, čumám jim to za slívnou. Ne, tam je sniper vím vykunděný, jo. Ty vole, oni jsou v zeleném krytu a pin down je, vole, kulomet. O f***y, vole. Jak to můžou kapovat, když tady s nima stojí assault granady? A řekni mi, proč, je, proč jsou pin downnutý tyhle, vole. Ty jsou elitní, ty vole. Ale oni to asi nelívnou. Bobby, ty jsi tam udržel na konec. No, já jsem, ne takhle, já jsem tam znova dobil. V tom je rozdíl. Teď bych chtěl dát nějaký kulometný overwatch semhle, aby tam nemohli to probíhat. A švák. A švák. Vždy, jakže jsi řekl německy, bitch, I'm fabulous. Scheiße, ich bin fabelhaft. Jo, fabelhaft, já to furt zapomínám, to jo. Don't get this! Now called in model
Hele, už je toho štuga. Hej, proznám ti tady. Jo, díky, díky. A můžu zavolat čickýho štuga, nebo můžu ještě chvilku počkat a koupit toho dobrýho štuga. Já jsem oba. Ale je to, dvě, je to 500 ku 200, ale tak myslím, že chvilku můžeš vydržet. Snad. Jo, tak jo. Si neškrtej, už ho hrát. Esučko, potop to esučko. Oni tady staví repair station. Tak ho fakt vám hned vedle to. Nestavěj. Další tank. Ty vole. Jede vám tam Panzerfír. No ale rychle, ať se mi nebude. Jako, pojede jak rychle může, kdyby mu říkal hvězdu, aby mohl být skrý, tak by tam byl rychlej. Aha, vole, už tady mám, já tady mám tak dobrý nový, vole. Paráda. Teď jo, 4 té 4 tady měj, ty můžu to. Ale hejbej s tím pakem. Tak už jede! A tak jako ty tady pořád nadal. Šlipla, čeká na ten druhý. Mám štuga, hej, tak já tě ho tam pošlu, ale jako nepotřebuju. A dobře, tak potřebuju. Máš tam páku a to doseká tu ten přestřelku. Ne. Mají zničený motory, víc s tím neudělám, bo. Mě ho rozsekají toho Panzera 4 kam tě, že jo, tam přijde je mrtvej. Hej, tak počkej, já tam pošlu toho, toho. Bude T-34 měla hroznou šanci v reálu proti Panzerovi 4. Všichni štugy neposílej. Já mám toho normálního štuga. Dobře. Kde? Na pointu. Já si prdel. Jasně, že tady mám mini, ty vole. To jdi do prdele. Počkat, já tam light artillery baráž mám ještě. Ty vaše paky jsou pojet v pitli, páče nic nekraje. A jde tam snajpera schovaný. Ten je zachránit před molotovem. Mám light artillery baráž. Já mám dva štugy, tak to tam dobijeme zpátky, nebo je. Pořádal jsem, že se někdo joinul a lívnul to zase. Nevím. To jsem rád, že mám novýho Panzera 4, zase bych mohl chcíplnout hned za 10 vteřin, ty jo, baráž. Tyhle, oni mi to zničili, jo, když dáš kozy. O, už mi vzal teďka. Jo, vy tam ale solidně defujete ty spodní hvězdy, tyjo. Scheiße!
Kára to. Jako kulometu, aby mě si schopný potrpět, jo. Na tohle, jo. Už tam letí. Protože tam byly dva těžký kulomety. Jo, který jsem mi dal sniperem, myslíš, no tak to dí. Ne, oni tam byli pořád. Nebyli, když tady mám sniper asi, já to koukám. Jsem nestřelil do nich. Dobře, jim tady chcípají ty SMčka. Já to mám vědět. No, to někdo musel to dělat. Cože? Jo, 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 jo. Už na... Dobrý, sedm na ně, na nebyli. Chtěl mě otočit dělo, ty hodně správně stěru, tak... Ach jo. Elitní armády, vím. Fargoman arrested for clearing snow with flamethrower. Otočte se do prdela! Cože, otočte se do prdela. Kdo se má se otočit, ty vole? Teď si to dělo neumím normálně otočit, ty vole. Vítej ve světě Company of Heroes, ty vole. It will belong to the right. Pioneer squad! That is in need of repair, pioneers. Ready, they're freezing. Ale boom, ty vole! Oh! Dobře, to byla pěkná rána. A kde se netrefila, ale. To byla pěkná. No ten můj Panzer 5 docela tady je rozbrečel, no. A co to je pro můj Panzer 6? Má šestku. No jo, Tigr. AT gun versus SU-85, vítěz AT gun. Ty zhora můj Tigr. Tady já už tady taky na spustu. Taky couvej pěkně. To už tu dostrášíme. Jdou ti tam tři paky. Když tady má nějaký hodný člověk Half Track, který si můžu doplňovat a jsou granáty. Musíme zprasit tu kávu dvojku nějak ošklivě. Říkám, už jsem se bral půlku HPček, jo. Přebí to 3 hodiny, toho můžeme využít.
Hej kámo, ale to vypadá dobře. Říkali jsme vyhráli, jo. Jo, tak jsme vyhráli. Jsme docela dobrý, no.